jméno Otce i Syna i Ducha Svatého. Pokoj Kristův, ať zůstává vždycky s vámi. Drazí přítomní přátelé, sestry a bratři Kristu, vítám vás na této vigilní bohoslužbě v poctě patrona českého národa, patrona diecéze, svatého Jana Nepomuckého. Vítám především apoštolského nuncia, otce Charlesa Paula, otce biskupa litoměřického Jana Baxanta, generálního vikáře pana Opata, kněze Jáhny, ale také vítám především naše přátelé z města Benátec, delegaci zastupitelstva. Vítáme naše přátelé z Kunovic, kteří také doprovázeli nás i jízdou. Vítáme také naše přátelé ze Slovenska, jejichž loď bude požehnána na Vltavě. Vedme ty nosy kária míči de la Venecia, že willkommen auf unsere Schwester und Brüder der deutschen Sprache, Landesleute oder die Touristen aus deutschsprachigen Ländern. Jsem rád, že můžeme takto v především městě Praze vyjádřit poděkování, ale také i vyjádřit naši sounáležitost, protože svatý Jan Nepomucký nejenom, že může být nazván nejznámějším Čechem ze světců, ale také je to patron města a jeho slávu můžeme pozorovat nejenom v Evropě, ale i v ostatních kontinentech, tak jak to mohli obdivovat v katedrále v Kusku, kde byl zachycen i Karlův most. O ním momentem smrti svatého Jana Nepomuckého. Zamysleme se sami nad sebou. Svatý Jan Nepomucký si 4 roky po své mučednické smrti byl přenesen do katedrály. Především jako patron dobré pověsti a ochránce proti pomluvám. A protože naše společnost nešetří pověst nikoho a pomluvy se stály kulturním zjevem našich vzdělovacích prostředků a celé někdy politické scény, někdy i církevní kruhy nevyjímaje, zamysleme se a vyznejme právě především to naše selhání a pozme, aby nám svatý Jan Nepomucký nejen dal sílu tomu, abychom vždy byli upřímní a pravdiví, a abychom také dokázali snášet případné útoky a pomluvy. Vyznávám se všemohoucímu Bohu a vám všem, že často vešli myšlení, slovy, skutky a nekonám, co mám konat. Je to má vina, má veliká vina. Proto prosím Matku Boží, Panu Marii, všechny anděly a svaté, i vás, bratři a sestry, abyste se za mě u Boha vzdychnuli. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpust nám hříchy a doveď nás do života.